CS Film premiéra. Co to máš dělat? Fučíka. Báň, ten má dneska den. Starej, tak gratulaciones. Ze srdce ti závidím. Kluci, mějte rozum. Pak to můžu vzít? Mladý herec dostane velkou roli. Nemá hrát nikoho méně důležitého, než je Julius Fučík. To je šílená odpovědnost. Jasně. Jenže všechno nejde tak dobře, jak si plánoval, a na mladého herce přijde životní i umělecká krize. Co je to za zlepšovák? On si kouří! Člověče, co pak jste neslyšel, že ta scéna má svůj rytmus? Pomůže mu ji překonat odkaz komunistického hrdiny? Vidí, ona skutečně bije. Stranický přístup k umění se v 50. letech nevyhnul žádné oblasti. Snímek je po půl století tak jen trpkou připomínkou těch dob. Tak ty nebudeš mluvit. Premiéra na CS Filmu ve středu 29. října ve 20 hodin.